Čau lidi a vítám vás u svého dalšího videa. Dneska tam máme pokračování s Deníkem. Kde kreslí další vlajky. Pokud jste viděli minulý díl, tak je to dobře. A už víte, jak to bude probíhat. Takže začne to probíhat s tím, že on řekne vlajku, já to stopnu, abyste se kouknuli, co to je za vlajku, a pak ji zkusili nakreslit. A jestli to nakreslíte dobře, tak mi to napište do komentářů. A můžeme jít rovnou na video. Čau lidi, vítejte u mého nového videa. Dnes máme takovou speciální challenge, kterou tady snad ještě nikdo nikdy nedělal. Stočím spinner, kde jsou názvy vlajek, nebo respektive států, nebo například Portugalsko, Německo a tak dále. A co to padne, jakože to například padne na Mexiko, tak já z paměti budu muset nakreslit tu vlajku na papír. Můžete si to zkoušet se mnou, doufám, že se to pochopili. Já jsem to říkal. Další zajímavý challenge, dejte lajkosy, odběrosy, zkoušejte si to se mnou. Taky dejte lajkosy a odběrosy. Zajímá, protože já si myslím, že v tomhle jsem machr, protože jsem machr ve FIFA. My už se můžeme jít vrhnout na video, let's go, jdeme se přesunout ke stolu, jo. Počítače. Ok guys, já jsem tady, jsem u mýho počítače, se právě nacházím. Já taky. Můžeme jít vrhnout na to. Tady vidíte, že mám už připravený spinner, a my si to můžeme jít roztočit. Máme tam hned několik států, respektive vlajek, který budeme kreslit. A první z nich bude Španělsko, Brazílie, Argentina určitě. Argentina. USA. Je to USA. Takže schválně. Zkuste to. Tak to je docela divný. Jo, to vím, tak schválně. Čísla, ale aspoň nějak částečně vím, jak to vypadá. Jak částečně? Ty máš vědět přesně. Do malování. A tady už mám připravený takovýhle obdélník kvůli tomu, že vím, jak bude vypadat ta vlajka, že? No nic, takže USA, no, tak to bude vypadat nějak takhle. Tady si nakreslíme, ježiš, já to mám modrý, potom takhle. Vy si to teďka můžete kreslit na papír, ono to je jedno, jo, já jsem tady budu zbytečně trávit moc času. Každopádně určitě tam mají takovýhle pruhy, nevím kolik, sakra. Počkej, nekreslím náhodou nějaký čile, vole. A teď nevím, jestli to nebylo na druhé straně ten čtverec. Ne! Já to dokreslím teda. Má to správně. A nabarvíme to na modro. To je Řecko, ne? Nemá tam červenou. Co? Já tady nakreslím. Tak to vůbec není jako ta správná. Doufám, že tohle jste opravdu nekreslili. A tam je těch vlastně tam je těch hvězdiček 50 nebo 48. To je můj výtvor, tohle by měla být vlajka. No. Co si tak pamatuju. A my se jdeme vrhnout na to. Vypadá vlajka USA. Hele, ježiš, ono to je fakt bílý, ono tam není modrá. Aha, máš tam... je modrý. Takhle vypadá vlajka USA a takhle vypadá ta moje. No, taková USA jste mu, no. By se dalo říct, no. Ty pruhy měly být bílo-červený. OK, já to beru docela pozitivně, trefil jsem čtverec, že je na levé straně, trefil jsem pruhy, trefil jsem čtverec, trefil jsem i hvězdy, takže sice ne počet, ale... No, počet ne. Tomuhle bych si dal 5 z 10, protože jsem trefil pruhy i barvy, se dá říct, prostě je tam bílá, modrá, červená, a hvězdy taky. Že to bych bral celkem úspěšně, jdeme si lehnout dál. OK, jdeme si dál zatočit tímhle. Tak, co to bude? Štěstí neboli státu vlajek, co budeme kreslit, a máme tu Chorvatsko, Bulharsko. Přejete to na Bulharsko. Bulharsko. Doufám, že to víte. Už jste si to zapamatovali? Už jste tu nakreslili? Nebo ještě mám chvilku počkat? Já ještě radši chvilku počkám. Tak. Můžeme jít dál? Olka. Tak to nějak částečně vím, dáme remove zase. Tak to nějak částečně vím, aspoň ty barvy. Určitě tam je zelená, nějaká taková. Taková úplně nevím. Dám tam normální tuhle a pak červená. To je Maďarsko, ne? Ježiši Maria, počkej. A není to naopak? Teď jsem poskládal Rakousko. Nebo Litvu, nebo Rakousko to je. Tohle je Bulharsko. To mají obráceně než Maďarsko, podle mě. Jdem se na to kouknout a tohle. Pánové, dámy a pánové, podle mě bude 10 z 10.
že se na Protože v každém videu reklamy. Ne. A mluvte za to, reklama hotová. Lidi, takhle vypadá vlajka Maďarsko. Proč jsem tam vyhledal Maďarsko? Tak jsem tam. Lidi, takhle vypadá vlajka Bulharska, no way, ty máš zelený pruh uprostřed. A já jsem ho dal nahoru. Tak to bude tak 8, 9 z 10. A takhle jsem to nakreslil já, takže jsem prohodil zelený a bílej pruh. Jinak zase trefil jsem barvy, trefil jsem 3 pruhy, ale je to jako Tak to podobnější, no. 8 nebo 9 tam asi pruhu nebude. No, 6 z 10 je. Ne, já bych dal víc, já bych dal 8. A co padne tentokrát? Doufám, že nějaký Česko, jak mám taky jednou 10 z 10 a je to Řecko nebo Makedonie? Ježíš, Makedonie fakt ne. Řecko. Dobré. Máte tam Řecko. Doufám, že to budete vědět. Nemusíte úplně, já jsem... No. Víš, jako Řecko. Jo, Řecko. Ne. Nebo jo? Já nevím. To ani nic. Řecko, pane bože. Jako vím, že tam je modrá a bílá, ale... To ví každý, no asi. Položený tu vlajku. Nemají tam taky čtverec? Podle mě jo. Já už možná vím. Tady mají čtverec takhle. A v něm dělal pruhy, podle mě. Já upřímně nevím, takže nebudu. Nevím kolik přesně, podle mě jich mají víc asi. A tady budou takovýhle větší pruhy. Podle mě v tom čtverci totiž to bude naopak. Modrá, bílá. To bude nějak takhle. Ale podle mě Modrá, tam je víc. no, já si myslím, že tam bude jeden pruh navíc. Ale takhle nějak si myslím, že by to mělo vypadat. Že tam je 5 pruhů. Nějak takhle. Tohle je... Já si myslím, že by tam měl být ještě jeden pruh a bylo by to perfektní. To nevím, co si mám o tom myslet. My se jdem kouknout, jak vypadá ten doopravdy vlajka Řecka. Tak oni tam mají kříž. Jo, oni mají kříž. O můj A mají 9, aha, oni mají 9. tam mají kříž. Takhle vypadá vlajka Řecka, tak jak by... Mají měla 9 vypadat, pruhů, no. takhle jsem ji nakreslil já. Takže tomu... Ale trefil si barvy a trefil si, že jsou tam pruhy. Jdeme na to, či Možná. Tentokrát nějaká vlajka nejlíp z FIFA, kde jsou dobrý hráči. FIFA super god. Oh my bože. Polsko, takže Lewandowski. Polsko, easy, jak 2 easy. Tu vlajku budu mít nakreslenou. 3, 2, 1, teď. Takhle, teď přepnu sem, červená, bum, hotel okona. Tohle, myslím, že je 10 Vy co hrajete FIFA, tak to asi znát budete. Jakože ta červená má být nahoře, ale podle mě ne, podle mě... Já taky myslím, že má být spíš do... Takže lidi, koukněte se na to sami. Takhle by měla vypadat polská vlajka, jak by měla vypadat. A takhle jsem ji nakreslil já. 10 z 10. Ty jsi za tohle dal fakt jako 10 z 10. No taky, no. Samozřejmě vrhnout dál. Doufám, že jste to uhodli. Tady roztočilo a padne to na Španělsko. Z toho jsou jako dobrý hráči, jo, ve FIFA. Ale my se tu nebavíme o FIFA, my se tady bavíme, aby se naučil vlajky. Jako my všichni. Já taky něco aspoň. Podle mě Španělsko to má rozdělený zase na dva tyhle věci. Podle mě jsou žlutý a červený. Takhle nějak. No, No a trošku malinko, kdyby tam nebyla ta červená, tak to vypadá jak... Já jsem... co tady mají? Tady to je úplně kámo mistrovský díl tohle. To není jak To vypadá jak nějaký zblázněný hrát. je... Jsem řekl hrát. Kreslená vlajka Španělska. My se jdeme- Já si myslím, že to je spíš na druhé straně ten znak. Doopravdy. Takže takhle vypadá Jo. vlajka Španělska doopravdy. To jsem netrefil nic a s tím jedním bodem z 10 jsem měl pravdu. Takhle teda by měla vypadat vlajka Španělska. No. A takhle jsem ji nakreslil já. Ale Jo. protože tady mají ty kliky háky úplně. No to jsou nějaký 2 sloupy, pak je tam nějaký znak a na tom je hezká korunka. Ale oni tam mají český holova. My se jdeme Jo, český ohled. Takže ještě pár dáme určitě. Je to Srbsko, ne? Tentokrát tu máme Srbsko a já si absolutně nepamatuju, jak Srbsko. Já taky neupřím, já jako nevím, jak to vypadá. Napište do komentářů, jestli víte, co je jak vypadá Srbsko. Ale takhle jí nakreslit, to je extrém. Ne, podle mě nemají 2 pruhy takhle. Podle mě ne, podle mě mají 3. A mají jako modrý. Určitě tam je modrá, ale teď nevím, jestli bílá nebo červená. No, Já nevím taky. určitě tam je modrá nějak. Teď jsem nakreslil Estonsko, nebo co to je. Já nevím. Červenou. Bože, co kreslí na vůbec Srbsko? Podle mě, co si můžou nakreslit, To bude nahoře, nebo to bude nahoře. má Slovensko, podle mě. Já fakt nevím. Tady zase
kliky háky. A nemají to zase na druhé straně. Červenou barvu. To je nějak praxe, tady prostě má být taky červená. To je, ježiš, to je Nizozemsko zase, já nevím, Nizozemsko, tak já jsem... Nažáme to takhle a já si myslím, že toto bude tak 4-3 body z 10. Ostuda tohle. Tak to je ostuda. Ježišimarja. No tak jak vidíme, mají tady opět kliky hák. A mají tady orlici s 2 hlavama. To Španělsko, ale já jsem to nakreslil na pravou. A barvy jsem... Natrafil. Já jsem si myslel, že tam bude ta červená, ale prostě já nevím, kámo. Tohle má být vlajka srbská a tohle... Já tak 3 body bych dal. Já z paměti. Za mě 0 z 10. Ah. Trochu, že se jedná... Napište do komentářů, kolik byste mu dali za vlajky. Za 4 Vy toho budete psát, ježiš. Kanada, Irsko. Irsko vím nějak částečně. Já vím barvy, no, Jiska, vím barvy. Podle mě tam mají 3 pruhy. Ale nejsou rozhodně A červený. teď tam dáme ty barvy. Takhle, zelená. Pěkný mím, no. Je tohle Irsko. Tyjo, já teď nevím, jestli ta zelená nebude nahoře. Takhle Já- a bílá dole. Teď je A nebo jestli ta bílá není uprostřed. zase ztracené. Já taky ne, já vím jenom barvy. Ta zelená dole. Aspoň nás to něco naučí. Sloroveny, že oni jsou stejný úplně, ty vlajky jako Irsko a pobřeží Sloroveny. Takže já teď nevím. Ale víte co, možná to bude takhle, bílá bude uprostřed a... To je podle mě Irsko. Já, Jsem viděl ty barvy takhle, jak jdou po sobě a podle mě tohle je fakt Irsko. jestli si zase neprohodil, ale já Na elektrokole se systémem. já nechci žádný elektrokolo se systémem. Já chci přeskočit to reklamu. Já se nevyjadřuji. Jak jsem si tohle takhle mohl splít? Ale barvy si trefil. A kdyby se to obrátilo, tak i ve stejném pořadí. Stačí to jen vzít a otočit to. Takže to jsem trefil. Akorát naopak, oni to mají být jakoby sloupce a ne takovýhle, když to tak řeknu, řádky. Pruhy. Nevím, kolik bych si tohle dal. Jako prostě věděl jsem, jak to vypadá. Já bych si tomu dal třeba 6 z 10. Jako vím, že se nebudete Jako shodovat. průměrný počet bodů. Taky bych dal 6 z 10. Odhad jsem 3 sloupce. Prostě jak jsem částečně věděl, jak ta vlajka vypadá, akorát jsem prohodil prostě jednu věc a to je, že se tam jde nakreslit. Prohodil si 2 čáry, no. Opět točí a dotočí se to na Německu. A já vím Německo, že tam je černá, Vlastně můžeme pak je tam žlutá z toho Irska, a teď myslím červená, že tam je. a to podle mě je tam černá určitě. Je tam taková tmavá oranžová a Je- teď co tam je naposled, tam je bílá, tak Já myslím, že tam je. sakra, nebo nějak takhle to je, nebo se to ještě... Já nevím, jestli tam je úplně jako. No, tak. Tam mají podle mě 3 barvy, nebo ta bílá nějak asi uprostřed, ta černá nahoře, ta oranžová dole, Možná myslím. kdybych se to tady zkoušel díl, jakože třeba tohle bych udělal. No tak to není. No, tohle bych udělal. No nic, vy se jdem na to kouknout lidi. Tak co? Ta bílá mi tam moc nesedí u toho. Mně taky ne, no. Tak nám se to tady rozjíždí. Žlutá a červená, já jsem to říkal. Ježíši Maria, pane bože, to jsem nevěděl tohle. Je tam teda žlutá a je tam červená lidi. Já vím, Německo, náš sousední stát, byste měli vědět snad. Ježišmarja, a jo, červená. V tom případě oranžová musí být tady dole. Německo, bum. To není Německo, tam je žlutá. Jak vidíte tady a takhle jsem ji nakreslil já, takže tomuhle bych si dal 3 z 10, i když jako... Prostě ty barvy jsem netrefil, jo? Trefil jsem ty sloupce nebo ty řádky, jak to Trefil si jednu barvu, já už no. natáčím pěkně přes půl hodinky, takže já si myslím, že to bude tak do 10 minut sestříhaný. A lidi, mějte se, pokud byste chtěli další takovýhle video z Krysla. Jo, dobrý, počkej, jo, dobrý. Pokud byste chtěli další reakci na tyto videa, tak já je budu vydávat pravidelně, nebo ne úplně pravidelně, třeba občas. Záleží podle toho, jak budu mít čas. Ale vy dejte like, odběr a zatím čau!